Ahoj, já jsem Pepa a jsem ten chlapík tady z univerzity přes Střední východ. Což je pro nás, co působíme na bezpečnostních a strategických studiích, hrozně super region, protože tam se děje spousta násilí, je tam fenomén terorismu, islámského radikalismu, konfliktů o suroviny a různého dalšího násilí, které mě samozřejmě odborně velice zajímá a snažím se jej analyzovat a vědecky zkoumat. Ono je to fajn do té míry, dokud to děláte někde z tepla brněnské kanceláře, ale v momentě, kdy chcete do toho výzkumu skutečně proniknout, tak vám nezbyde nic jiného, než jet do toho regionu. Takže já si jezdím po Blízkém středním východě, samozřejmě hledím na bezpečnost, nicméně ten pohyb tam je kolikrát samozřejmě trošku problematický, to znamená, snažím se splynout s davem, snažím se zapadnout do prostředí, především se snažím hovořit s lidmi, protože od nich získáte největší množství skutečně reálných informací. To, co se nedočtete někde, tady, v Brně, už vůbec ne samozřejmě. To znamená, získáváte informace a to od poměrně širokého spektra populace. Od člověka, který tráví noc tím, že v kotli vaří ovčí hlavu a nožičky, abyste si potom mohli dát druhý den ráno k snídani výživnou snídani, název toho jídla se jmenuje kalepače, a nebo se potom dostanete klidně i k pohádkově bohatému šejkovi. A se všemi těmito lidmi musíte být schopni nějakým způsobem vycházet, dojít k nějaké interakci a bavit se s nimi, vytvořit kontakty, získávat informace, které potom můžete použít pro nějaký další výzkum. Ale úplně středobod toho všeho samozřejmě je, že než se dostanete k výzkumu fenoménu typu islámského radikalismu nebo terorismu, tak musíte jít trošku dál, musíte jít do duše toho náboženství, té kultury, toho každého jednotlivého muslima. Vy musíte zjistit, jak vlastně islám formuje lidi na jejich mentalitě, jejich možnostech, uvažování a jak ti lidé vlastně myslí. A to je jedna z těch důležitých věcí, kterou já jsem začal při svých terénních výzkumech i při pobytech na nejrůznějších univerzitách právě v tomto regionu. A v finále zjistíte, že tady tohleto, ten přístup je výrazně odlišný od toho našeho. Jo? Pokud se podíváme na to, třeba jakým způsobem my, anebo islámská kultura, hodnotí jednotlivé zvyky, nebo jednotlivé činy člověka. Jo, uděláme si takovou pomyslnou pestrou škálu o 5 bodech, kde můžeme hodnotově přiřadit jednotlivým činům člověka určitou hodnotovou stupnici. Na jedné straně máme činy, které bychom mohli považovat z hlediska zákona, práva nebo i morálky, za povinné. Potom jsou nějaké věci, které sice z hlediska zákona povinné nejsou, ale jsou dobré, řekněme bohulibé. Pak máme skupinku věcí, které jsou neutrální. No, pak tam jsou nějaké ty horší věci, špatné, které ale vás jako nedostanou do vězení. Zavržení hodné skutky. No a pak je série skutků, které jsou vysloveně zakázány. To jsou ty špatné věci, které ale už pokud spácháte, tak po vás bude to trestní právo něco vymáhat. Jo, je to celkem jednoduchá věc, pokud půjdeme z jedné a z druhé strany, ty povinné skutky. Jo, z naší perspektivy povinným skutkem je třeba platit daně. Já musím platit daně, to je celkem jasné. Jo, co nesmím naopak dělat na té druhé straně? Já nesmím zabíjet, to jsou ty zakázané skutky. Nesmím krást, všechno, co je vyjmenováno v tom našem nebo i islámském zákoníku. Jenomže tady už potom dochází k tomu, že celá řada skutků je bohulibých nebo zavrženíhodných podle toho, jak to vymáhá společnost, morálka, nebo moje vlastní svědomí. Jo? U těch zavržení hodných skutků, to jsou skutky, které obecně se mají za to, že jsou špatné, ale to právo mě za ně nepotrestá. To znamená, já například budu spát se svojí sousedkou. Je to vdaná paní, má 3 děti a každý ví, že se to nedělá, protože když to praskne, tak co se stane, že jo, manžel jí zbije, nebo se s ní rozvede, chudák žena skončí na ulici, ve vsi se na mě budou dívat divně, ukazovat prstem a tak dále. Jo, to je jakoby ten zavržení hodný skutek, ale já si tady za tenhle ten svůj počin nepůjdu sednout. Bude mě trápit vlastní svědomí, že jsem ublížil, rozvrátil rodinu a tak dále, ale bude to celkem dle práva v pořádku. No ale pak tady máme ty skutky, dejme tomu bohulibé. Bohulibé skutky typu, že pustím starou babičku sednout v tramvaji. Nevyžaduje to ode mě nějaký zákon, ale já to udělám, aby se cítil líp, aby se na mě ostatní lidé v tramvaji zle nedívali. Ale pak tady mám ohromnou sadu skutků neutrálních, alespoň v našem prostředí. To jsou skutky úplně jakékoliv povahy. Jak se oblékáte,
jakým způsobem komunikujete s ostatními. Jo, co děláte, jakou rukou a tak dále a tak dále. Toho je ohromné množství. Jenomže tady je ten zásadní rozdíl mezi naším pojetím a tím, co dělá právě islám, nebo jak se na ty skutky dělá islám. Protože islámské právo se snaží tady tyhle ty neutrální skutky naprosto minimalizovat. V podstatě je zaškatulkovat do všech ostatních. Až už do těch zakázaných nebo povinných, anebo alespoň je označit jako bohulibé nebo zavržení hodné. A to se nám v našem pojetí a při naší mentalitě do značné míry příčí. Abych uvedl nějaké pěkné příklady, co všechno vlastně třeba islám řeší. Tak například islámské právo výrazně řeší, zda muž může nosit oděvy žluté barvy. Já tedy kvůli reflektorům nevidím, jestli tady sedí nějaký hříšník, protože drtivá většina islámských právních škol tedy odmítá to, aby muž mohl nosit oděvy žluté barvy. Považují to minimálně za špatné, ale mnohem více za nezákonné. Jo? A stejně tak se dá podívat na celou řadu dalších zajímavých věcí. Například napadlo vás někdy, jestli je z islámského hlediska legální sníst netopíra? Islámské právo se k tomu vyjádří. A dokonce se vyjádří do takové věci, že to hodí do té škatulky zakázané. Tohle se nesmí dělat, je to považováno za nechutný čin. A nebo naopak získáte právní nástroje a rozbory na to, jak správně konat třeba i lidskou potřebu, jak se správně vyměšovat. Základem je podívat se směrem na východ, potom si dřepnete, musíte si zakrýt genitálie, aby tedy náhodou nebyly vidět z nebe, a v tu chvíli můžete začít konat tu svoji potřebu. To citoslovce, co jsme tady slyšeli, bylo pouze pro hada, ale určitě přijdete na nějaké jiné citoslovce. No a když vykonáte potřebu, tak uděláte to zásadní, utřete se levou rukou. Vždycky levou rukou, nikdy pravou. Levá ruka je nečistá. Jo. To je takový pěkný příklad. Další příklad je, dejme tomu, jakým způsobem spát s menstruující ženou. Ale oni mi to tady zakázali říkat, takže to vám nepovím. Každopádně, jestli jste pochopili, tady je ten základní rozdíl. Že v podstatě to, co my považujeme za okénko liberalismu, neutrální skutky, že tam si můžu dělat, co chci. Oni se snaží jakoby ve své mentalitě oznámkovat, ohodnotit, dostat mimo neutrální skutky. Skutky, které ještě stále nejsou nějakým způsobem ohodnoceny, kladně nebo záporně, tak jsou předmětem právní vědy, aby velice brzy byly. Takže to je ten základní myšlenkový vlastně rozdíl. A to je vlastně i důvod, proč aplikace našich hodnotových a vědeckých nebo politických systémů typu liberalismu jsou hrozně špatné nebo hrozně neproveditelné v muslimském prostředí. I to je vlastně důvod, proč dochází k tomu, co se bývá označováno za konflikt nebo střet civilizací. Nebo proč je problém někoho v islámském světě donutit přijmout do svého politického zřízení demokracii, aby tam lidé hlasovali. Proč jim nutíme liberalismus? Protože ve finále to vede hodně často k pádu toho režimu, k občanské válce nebo nárůstu islámského extremismu jako v reakci na tohleto. Prostě ten způsob uvažování je trošku odlišný. A my tady v bezpečnostních strategických studiích se snažíme tady tyhle ty prvky identifikovat, předávat dále, abychom zamezili tvorbám nějakých chyb z hlediska nedorozumění, které potom vedou k násilnému ozbrojenému konfliktu, který mě sice na jednu stranu živí, ale na druhou stranu mě nedělá úplně dobře, že někde umírají ženy a děti. Takže my jsme tady pro vás. Děkuju.